Takže já děkuji panu náměstkovi za i dokonce za dodržení toho těch 7 minut, nebo dokonce možná i 6 minut vlastně, takže děkuji moc. A teďka bych poprosil pana generálního ředitele Lesů České republiky, na jehož bedrech teda spousta toho spočívá, aby nám řekl, jak to vidí on. Jsem rád, že Lesy táhnou. Lesy táhnou pochopitelně, protože je to naše největší bohatství a já jsem tady asi společně s kolegou Hronem jako jediný vlastně zástupce vlastníka, i když tedy pochopitelně toho vlastníka největšího státního podniku Lesy České republiky. Víte, že spravujeme zhruba necelých 50% výměry státního nebo výměry lesa v České republice a proto se samozřejmě nebráním té pozici, abych tady stál teďka a abych vám se pokusil vysvětlit, co děláme pro to, aby naše lesy byly stabilní, aby byly estetické, aby byly těmi lázněmi pro vás, pro všechny, protože všichni do těch lesů rádi chodíme, pochopitelně. Nikdy se nezřekneme ale toho, abychom rezignovali také na ekonomické užitky z majetku, jako je produkce dřeva, protože i dřevo je ekologická surovina, jediná obnovitelná a tak dále a tak dále. Na druhou stranu pochopitelně, že naše konání se neděje s tím prvotním a hlavním a jediným cílem, a to je jakýsi ekonomický profit, což nám je občas podsouváno a občas na vystavování určité kritice. Já jsem si připravil prezentaci, ale myslím si, že ji asi pominu, protože tady už zazněla některá informace. Já si myslím, že nemá smysl vás přesvědčovat o tom, že probíhá klimatická změna. Asi by to na vás mohlo působit i tak, že se snažím na něco vymlouvat a snažím se tvrdit, že probíhá klimatická změna a právě proto máme dneska problémy. Dámy a pánové, prosím vás, uvědomme si jednu věc, že lesnictví nejenom v České republice, v Evropě, kdekoliv, tak pravidelně periodicky stíhají určitý problémy, jak už je to například mnišková kalamita, která postihla Českou republiku někdy v polovině minulého století, pak je to celá řada následných vichřic, taky nebudu vyjmenovávat všechny ta jména. Jsou to exhalační problémy, kvůli kterým nám odešly Krušné hory v závěru minulého století a tak dále a tak dále. To jsou věci, které se skutečně dějí a dějí se proto, že my pracujeme se živým organismem, pracujeme s lesním společenstvem a na rozdíl od zemědělců naše produkční doba, ten cyklus není jeden rok ani dva roky, je to řádově desítky nebo stovku let. A to samozřejmě znamená, že jakákoliv změna, která by mohla nastat nebo která by se měla odehrát, tak tato změna je v daleko delším časovém horizontu a je daleko složitější takovouto změnu realizovat. Nicméně, jak vypadá současná situace, a možná přece jenom pár těch slajdů rychle proskáču. Informace o tom, že se nám zvyšuje teplota, to si myslím asi, že všichni respektujeme. Myslím si, že jakési ohlednutí za vývojem počasí, jsou to 4 roky po sobě, jak vypadala situace v srpnu, v tom nejkličtějším měsíci, tak vidíme, že zejména rok 2015, ale i rok 2016 byly roky poměrně extrémní z hlediska sucha. Vidíme, že i rok 2017, který je těsně za námi, tak z toho časového průběhu v tom ročním běhu měl různá období, že jsme registrovali velmi suché léto, že momentálně fakticky k 31. prosinci neregistrujeme téměř žádné sucho. No, pochopitelně jsme za to rádi, je to dáno poměrně deštivou periodou. Nicméně je potřeba říci, že i v tom
dlouhodobějším srovnání, že stále naši kolegové lesníci a myslím si, že i jiní meteorologové, že konstatují, že stále tady lze hovořit o suchu, protože nedošlo k propojení spodní a horní vody. Pro vaši informaci, nám vyskla v Židlochovicích na zámku 300 let stará studna, nikdy se to nestalo. V loni se to na podzim. Poprvé v historii tady tohoto objektu stalo. Museli jsme prohlubovat některé studny na Moravském Krumlově. Myslím si, že ta extremita, která například, kterou jsme zaznamenali v roce 2013, kdy jsme ve velmi krátkém, prakticky v horizontu 12 měsíců, zaznamenali velmi silné vichřice, zaznamenali jsme pozdní mrazy, pozdní silnou sněhovou nadílku, ale potom také extrémně teplé léto a k tomu ještě povodně v tom předletním období. To jsou všechno fakty, které samozřejmě ovlivňují růstové nároky na jednotlivé dřeviny. Růstové nároky se mění, tak jako se mění klima, tak samozřejmě dochází k tomu, že se najednou děje to v přírodě, že do té doby podmínky, které byly ideální nebo respektive vyhovující, tak se najednou stávají vyhovujícími méně a pokud se k těmto faktům přidají ještě další jiné faktory, jako je například kůrovec, tak pochopitelně může dojít nebo dochází k tomu, že v některých oblastech jsou ta postižení fatální a dochází tam k degradaci nebo respektive k rozpadu, k chřadnutí smrkových nebo i jiných porostů. Ono to v žádném případě není zdaleka jenom o smrku, je to také o některých fenoménech, které před několika lety jsme fakticky neznali. Možná, že mohu zmínit kloudnatku na smrku Pichlavém v Krušných horách, mohu zmínit chaláru na Jasanech, můžeme vzpomenout i prakticky plošné chřadnutí borovice, která se vyskytuje napříč republikou, a nebo na lesní správě Znojmo dneska zaznamenáváme problémy s dubem. Je to samozřejmě způsobené měnícími se nároky, je otázka, dostanu se k tomu, naší akceschopnosti se tomu bránit, ale znova podotýkám, že přece jenom produkční doba, se kterou pracujeme, tak je podstatně delší a nelze to řešit v horizontu jednoho roku. Tady tyto grafy nebo piktogramy ukazují, jak se změní odhadem, je to samozřejmě vědecká práce, jak se bude vyvíjet rozložení lesních vegetačních stupňů. Lze vidět, že lze očekávat, že poměrně v krátkém časovém horizontu se může stát, že se velmi rozšíří první lesní vegetační stupeň, což je dubový, to znamená, že i ty regiony, i ty lokality, které jsou dneska vhodné pro jiné dřeviny, tak budou právě vhodné pro ty teplomilné dřeviny. Naopak to vypadá, že nám z toho standardu, že nám z těch lokalit úplně vypadne vegetační stupně, které jsou vhodné pro pěstování smrku a některých vyšších nebo vyše rostoucích dřevin. Tohle je to samé, obdoba toho, je to akorát trošku v jiných barvách. Co dělají lesy České republiky, nebo co můžeme dělat pro to, aby jsme se té záležitosti bránili? Už tady zazněla kritika toho, že máme špatný obchodní model. Já si myslím, že budeme-li upřímní a srovnáme-li, jak jsou na tom ostatní vlastníci, kteří mají tedy jiné obchodní modely, tak budeme-li chtít být korektní, tak řekneme, že to není příliš jiné, že ten výsledek je podobný. Naopak model lesy České republiky, a pokud někdo máte jiné zkušenosti, tak já samozřejmě budu za ně rád, ale hovořím teďka třeba o našich kolezích na Slovensku, budu-li mluvit o kolezích v Bavorsku například, tak je to úplně stejné. Bavoráci letos měli v průběhu měsíců července, srpna zhruba 3 miliony kubíků nespracované kůrovcové kalamity, která se na ně hrnula a která taky způsobila, že nám markantně klesaly ceny dřeva a tak dále. Náš obchodní model, já vám nebudu číst teďka ta jednotlivá opatření, protože si můžete přečíst. Jsou to fakticky naplňována ta adaptační opatření, která se objevují v různých typech dokumentů. To, že se to odehrává, to můžeme demonstrovat na, dejme tomu, tomhle grafu, který říká, že v obnově za poslední 4 roky na kalamitních lesních správách, kam tedy řadíme Bruntál, Albrechtice, Štenberg a Vítkov, nevím tedy o tom, že by naši revírníci měli zakázáno mluvit o něčem anebo o některé lokalitě jako kalamitní,
To si myslím, že tak není. Na druhou stranu, co to je kalamitní, kdy ten terminus technicus se má začít používat, to je taky otázka. Nicméně tento piktogram, tento koláčový graf ukazuje, že smrku zalesňujeme v těchto oblastech méně než 20%, že tam dochází k výraznému nárůstu jedle 7%, borovice 9% a tak dále, že listnatých dřevin zalesňujeme více než 2/3. Je to samozřejmě o celé řadě dalších opatření, není to jenom o tom, co zalesníme úplně na začátku, je to o budoucí výchově, kdy v rámci této výchovy se snažíme podporovat právě listnaté dřeviny, snažíme se podporovat ty dřeviny, které mají větší vitalitu, které mají větší schopnost přežít. Snažíme se o to, abychom se vyhnuli schematickým zásahům. Padlo tady pasečné hospodaření. Ano, pasečné hospodaření je prosím vás něco, co český lesní zákon připouští, ale zdaleka to není něco, jakási žádná meta, ke které my bychom se chtěli dostat. Všude, kde to je možné, tak se snažíme o to, abychom využívali přirozenou obnovu, abychom využívali maloplošné hospodaření, abychom využívali různé typy kotlíků, náseků a tak dále, tak, abychom se pokud možno vyhnuli nákladnému umělému zalesňování nebo umělé obnově. To je pochopitelné i to, že se snažíme o to, aby jsme v lese udrželi to, co je geneticky vhodné, co do toho lesa, co už od mládí vykazuje jakousi odolnost, jakousi rezistenci a tak dále. Je to o tom, že se snažíme vyhýbat se i plošným schematickým zásahům, snažíme se prostřednictvím našeho personálu samozřejmě citlivě o to, aby jsme fungovali v rámci jakýchsi spíše maloplošných, spíše citlivých zásahů, téměř výjimečných v těchto porostech, kdy nakonec i smrk považujeme za přirozenou dřevinu. S klimatickou změnou nebo obecně vůbec se stavem krajiny není jenom nebo nesouvisí jenom, co se děje v lese, ale souvisí i to, co se děje kvůli vodního hospodářství. Lesy České republiky spravují 38 000 kilometrů drobných vodních toků. Jsou to drobné vodní toky, to znamená takové, ze kterých nemáme žádný užitek, nicméně ročně do nich investujeme zhruba 500 000 000 korun. A to do opatření obdobných, jako vám teďka pouštím na těch slajdech, kdy se snažíme o to, aby jsme zadržovali vodu v krajině, aby jakákoliv voda, která spadne anebo která vyvěrá na území České republiky, aby zůstala co nejdelší dobu právě na území Česka, protože jak víte, tak Česko je rozvodí, je to jakési rozhraní, ze kterého voda odtéká. Snažíme se to dělat i proto, že tohle to může pozitivně nebo jistě pozitivně působí na určitý mikroklima a tohle můžou být prvky, které i v té krajině zase, které do ní jednak patří, které zvyšují druhovou rozmanitost a které taky zlepšují danou lokalitu, dané stanoviště. Kdybych se jenom krátce ještě vyjádřil, protože už mě asi budou vyhánět brzo, z toho k tomu, co tady zaznělo, a to je obchodní model. Na rozdíl od jiných vlastníků, kteří si v uvozovkách výkon lesnických činností dělají ve vlastní režii, tak Lesy České republiky zhruba už více než před 25 lety se rozhodli tehdejší vedení nebo někdo ministerstvo společně s nějakou si skupinou vytvořili model, který je trošku jiný. Ten model spočívá v oddělení od sebe odborné správy od výkonu podnikatelských činností. Jinými slovy, obě dvě tyto činnosti se zprofesionalizovaly, jsou dneska vysoce odborné a na jedné straně je tady státní podnik, který zaměstnává, řeknu a doufám, že to tak je, odborný personál, který rozhoduje o tom, co se v tomhle se odehraje. A vedle toho jsou tady subjekty, které podnik najímá prostřednictvím veřejných zakázek a které zabezpečují ten samotný výkon. Tyto subjekty jsou z pochopitelných důvodů a mnohdy velmi efektivnější, než by byl podnik sám. A já to můžu říct i proto, že nakonec vidím, jak se vyvíjí situace například v jiných státech. Prosím vás, myslet si, že jsou dneska vlastníci. Možná, že někteří drobní vlastníci takový být mohou, ale trtivá většina vlastníků těch, kteří by mohli být srovnatelní s námi, tak jsou vlastníci takoví, kteří najímají služby, kteří soutěží o ty služby, nebo nějakým způsobem, pokud nemají statut veřejného zadavatele, jako máme my, to znamená, že musíme postupovat podle zákona o zadávání veřejných zakázek, tak si smlouvají kapacity, které jim tu práci udělají a oni potom řeší obchod se dřevem. Ten rozdíl je v tom, že
Ani oni tedy nemají vlastní zaměstnance, ani u nich to nefunguje tak, že ukážou a běž tam. Oni také musí toho někoho na tom trhu práce najít a dobře víte a jistě registrujete, nakonec, když budete mít platformu pro řešení praktických problémů, tak řešte třeba i nedostatek výrobních kapacit, což teda nezpůsobil náš podnik, že by my jsme je ty lidi vyhnali z lesa. Je to způsobeno možná situací na trhu, která je obecná, která je úplně stejná, ať už je to u Škodovky, ať je to u ČEZu nebo u jiných firm, které platí velmi dobře, tak stejná situace je i u lesnictví, pochopitelně. A to je zásadní a kritický nedostatek výrobních kapacit. Ten problém máme úplně všichni, my ho máme o to složitější, že pokud bychom byli soukromá firma, tak rozhodnutí, které jsme schopni udělat za 5 minut od stolu, tak u nás trvá několik týdnů nebo i měsíců, protože postupujeme podle dost často nesmyslných zákonů, nechci použít hrubší slova. A hodně nám to svazuje ruce a hodně se dostáváme potom do problému právě tady s tímto. Rozdíl tedy mezi námi a jinými vlastníky spočívá v tom, že my prodáváme dříví, kupujeme kapacitu, která to dříví vyrobí a zároveň už přebírá zodpovědnost za to, aby to dříví včas odvezla a tak dále. Pokud se to nepodaří, tak my vyvíjíme na tyto firmy tlak prostřednictvím bonusu, pozitivní motivace, ale také prostřednictvím sankce. Prostě tím negativní motivace. To jsou prosím vás desítky milionů korun, které ročně podnik uplatní. A jsme vlastně fakticky jediný vlastník, který se snaží o to, aby nějakým způsobem tlačil na své obchodní partnery, na své smluvní partnery, aby to dříví bylo zpracováváno v termínech, aby mizelo v co nejkratším čase z lesa, tak aby jsme postupně dokázali danou situaci zvládat. Nepochybuju o tom, že se na tyto věci budete ještě ptát, takže já teďka vyslyším hlas a ukončím svůj monolog. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na vaše dotazy.